Čau, zdraví vás Dizzy, a.k.a. Profi Fella, a.k.a. Diesel J. Zdravím všechny svoje fanoušky, chci vás pozvat 5. listopadu do Music klubu Lyra ve Valašském Meziříčí, kde vystoupím já společně s Tafrobem, naše společná show nadupaná, DJ Diskotek, DJ Mastach a další doprovodný program, takže jestli nemáš 5.11. co dělat, tak tě chci vidět v klubu, udělat pořádný bordel, budou tam nový tracky z novýho EPčka pro svý, který už bude v té chvíli ke stažení a uslyšíš tam třeba takovouhle nálož od DJ Viče. Music Club Lyra, Valašský Meziříčí. Moje reč, Diesel J, Diesel J.